Tak, tady stojíme v řepce, která už teda je proplečkovaná. Je tady rozdíl mezi částí plečkovanou a neplečkovanou, tak jenom... Je to setý, opět setý na 50, opět tady vidíme velký poškození od hrabošů. Teď tady je ten efekt vidět prokypření té půdy. Z výsledku, co máme, tak zrychlená mineralizace, zrychlený přístup živin. Je to dělaný 4 dny zpátky. Měli bychom tady během 10 dnů vidět tu rychlou mineralizaci, přísun těch živin, jak ty rostliny budou růst rychleji. Jo, uvidíme, je to, říkám, minulý týden dělaný. Teď tady vidíme v meziřádku, který nebyl plečkovaný, listy, které jsou odumírají, jsou tam zdroje původci chorob. Tady těch listů tolik nevidíme, když už tady jsou, tak jsou částečně potrhaný z těch rostlin a polozapravený. No, jde vidět, že příroda tomu pomáhá, že se to vyvíjí rychle a teďka ještě, když to dostane i ten vzduch a dusík. Když se podíváme, jsme tady v půlce března a květenství už tady je vidět. Jo, je to rychlý. Ty rostliny, jak jsou setý na 50 cm, tak přesný setí vidíme opravdu hodně navětvené rostliny. Jo. Kořenový klíček silný a to, že tady těch rostlin je míň relativně, tak přeci jenom to vykompenzujou větve v těch rostlinách, na těch rostlinách. A no to, že tady spadlo teďka 30 mm, můžeme v tom chodit, takže jde vidět, že ta struktura tady je dobrá a že tady ta půda si to vzala ke kořenům. A... Byl to pomalý déšť, přehnané to bylo před deštěm, už tady je první vstup insekticidů, je to za náma, je tady přihnojení močovina na list, fosfor, bor tady je a je tady dezinfekce metkonazol. Jenom kdyby ty hraboši tady nebyly, tak je to nádherná řepka. Míň hrabošů ještě. Děkuju. Taky děkuju.